Takže čau, já jsem Kokoška. Já jsem Ponožka. A tohle bude video, jak se malovat s uvozovkami. Jako... Sorry. Si ho trošku nabíjím. Jo, tak by to mohlo. Takže... Bez čepičky nedá. Takže nejlepší kámoši malují se zavazanýma očima, takže Sandro. Bohužel. Vole, jak se do toho trefím. Otoč se. Já ti budu podávat, když budeš něco chtít, ne? Jo. Mi říkej, co chceš. A mi budeš říkat, kde máš au. Sorry, no. Ty nejlepší kámoška, ty jo. Počkej, teď si upravím, ať vím, jak vypadám. Ukaž si do kamery. I'm so sexy. Okay, no. Padlo. Já si to radši sundám, protože tě znám. Tak, otoč se. Ty mě neznáš vůbec. Takže budeme, tady jsou nějaká žasenka, tady nějaký to, tady nějaký make-up, tady jsou nějaké oční stíny, jsme použili, potom snad to půjde dolů. A tady je pudr, protože už si mě nejde. Pudr, počkej, já si zavážu sama, tahle. Tak to chvilku potrvá. Vlasy. Já už to mám minutu, dělej. Ty vole, tak to stopni. Aleluja. No dobře. Počkej, tak. Takže můžeme. Jak vypadám, jsem sexy? Já vím, kluci, zavolejte mi, tak jo. Tě? Takže dělej, co chceš. Kde máme make-up? Chceš na prst dát? Ne, já si to dám sama. A ty radši naberu, jo? Protože to... No dej. Tolik. No to nevadí. To jsi nespadl. Ještě. Nedělej, máš tam ještě. Ty máme to. A teď to rozmažeme. No. Počkej, já si to dám na ruce. No. Kde jsi? Tady jsi? Ty vole. Ty se koukni, jak vypadáš. Fuj. Já se nesmím na tebe sebe kouknout, jinak bych ti mohla se pomstit. No, tak. Co chceš? Jo, teď asi pudr. Pudr? Jo. Ještě to, jak jsme dali? Tady je, já ho držím v ruce. Kde je tam pudr? Tady? No. Pozor. Tak teď si nahmatat tvář. Tady a tady. To vypadá dobře. Ty mě tak vidíš. Však jo, však právě proto říkám, že to vypadá dobře. Dark face. Tak, ještě trošičku, kde to je? Tady. Tak. Ty vole. Pudr se má dávat rovnoměrně po celé tváři. Bude nosit na to další. Tak. Teď bych chtěl oční stíny, ale tam ty dobré, ty Avon. Ne ty. A nebo dej ty bodové. Tady máš na vrci prst? Jakou barvu chceš? Červenou. Takový. A nebo jaká tam ještě je? No všechny. No tak červenou. A kde je červená? No, tady. Tady. Tady? Aha. No. No. A teď nahmatat oči. Ty vole. A víš. Ty vole. Počkej, víš co? Dej mi ty Avon. Já si budu špinavá, co? A teď mi řekni, jaké tam jsou barvy. Tady. No a barvy? Růžová, šedá. Tak mi dej růžovou. To je jedno, jaká tady? No víš to. No. A teď oči, kde máme? Tady máme oči. Ty vole. A růžovou? Já vypadám jak zmátený pes. Dobře, a teď řasenku. Ty většinou nezabijím. Ne, nejdřív moc narty. Ty vole, musím držet. Co je? Takže synka. Aha. Neznám ty?
No dej, já si ho odkroutím, nejsem zase také mý víno. Ale se to To nevadí. Tady. Tak to bude nice. To není já. Počkej. Počkej, co to? Vole, úplně jak zmatený pes. No, tady? To si děláš. Já nevím, já nevidím. Takže se s tebe prdel asi nedělám. Ty víš čo? To se na to, že mám jako dost. Tak a teď to máš zasenko. No. Zabij mi to! To by to děláš jako. Ty stojí Hej, já se připravím, jak kdyby mě někdo zmatil. Vidíte? XXL řasenko. Tak jo, teď si to stočím mezi nohy, ale navatat oči. To musím mít do toho, že ne? Ne, zavřené. Radši zavřené. To se nedá trefit. Jej. Dej nás. Pičuje, to máme ruce. Tady? Proč to nejde strčit? A ty vole. No zavři to. Mám? Počkej, já si to nahmátám, jo? Abych ti to nebarvil někam. Ty vole, to je zase nos. Nos? Ty vole. Tak. A moje oko. No No teď druhé, no. Počkej, jen to tam píchnu, já to tam nemůžu píchnout. No. Ty vole. Dobré, no. A tak už asi půjdeš. Jo, už jsem. Tak jo. Tak a teď mi uděj účes, no. Teď mi uděj účes. Účes, tak jo. Počkej, můžeš mi smazat tu ruku? No dobré, já to vyřeším. Tak, kočka, bude z tebe kočka, z tebe bude kočka. Tak, to tak a jsi hotová. To je, jak si to sundej. OK, Ale já jsem celkem sexy. takže tohle bylo první video. A teď se jdu jako odlíčit a jdu proplatit to po nožce. Dobré, no. Kočka, že? Pauza.